13. otázka. Za 2,5 milionu korun. Jaké je hlavní město Gabonské republiky? Za A. Brazzaville. Za B. Abuja. Za C. Yaoundé. Za D. Libreville. Brazzaville je Kongo, Yaoundé, Kamerun, Abuja, Niger, Nigérie. Libreville je hlavní město Gabonu. Není co řešit, Dčko. Myslíte, že Libreville? Samozřejmě. Mám to říct ještě jednu, to mám zopakovat. Abuja, Nigérie, i když to není největší město, tam je Lagos a býval hlavním městem. Yaoundé je Kamerun a Brazzaville je bývalé francouzské Kongo. Dnešní Koňská republika, myslím, se to jmenuje. Takže to vy jste tam byl třeba? No, byl prstem po mapě. Že vy to opravdu víte, chcete říct? Vím to, ano. Hlavní město Gabonu je Libreville. Takže chcete, abych označil Dčko? Ano. Víte, co riskujete? No. Pát na 320 tisíc, to už tady bylo. Neriskuju, protože to vím. Mám označit Dčko tedy. Ano. Můžete být první člověk, který to dokáže. Já si na to vyhrnu takhle rukáv tedy. Nebo oba si na to vyhrnu, protože no, já už jsem docela dopředu. Tak, že to není společenské. V takovéhle situaci snad mi to ochránci toho bontonu odpustí. Mám označit Dčko. Dejme Dčko. Brazzaville je hlavní město Konga. Yaoundé, hlavní město Kameru. Hlavní město Gabonské republiky leží na pobřeží Atlantského oceánu, má asi 420 tisíc obyvatel. Jmenuje se to město Libreville. Vy jste získal 2,5 milionu korun! To vám opravdu musím pogratulovat, ještě dřív, než se něco dalšího stane. To je zatím to, co jste vyhrál. 2,5 milionu. Děkuju, bylo to pěkný. Kdysi nějaký divák vyjádřil přání, že by chtěl se dozvědět tu otázku za 5 milionů. Tak se dozvíte. To zatím ještě nikdy nepadla ta otázka. Ale teď, díky vám, se to můžeme dozvědět, i když teď ne, protože mezi tím zazněl klakson. Takže přijdete příště. Myslím, že přijdete rád.